Týden před pár minutami skončilo utkání 24. kola druhé fotbalové ligy mezi týmy FK Baník Sokolov a FK Baník Most. Sokolově jsme tady viděli pravé hornické derby. Utkání skončilo po poločase 1-0 vítězstvím 2-0, to znamená, 3 body zůstávají Sokolově. Dovolte mi, abych na tiskové konferenci přivítal také trenéry s obou týmů. Za hostující FK Baník Most je tady asistent trenéra Stanislav Hofmann. Dobrý den. A za domácí tým je tady samozřejmě jako vždy trenér Radoslav Látal. I vám dobrý den a velká gratulace na úvod naší tiskové konference. Ještě než dám prostor na případné dotazy vám, dovolte mi, abych o krátké zhodnocení dnešního utkání požádal trenéry obou týmů. Nejdříve se zeptám samozřejmě na spokojenost s dnešní hrou trenéra hostujícího týmu FK Baník Most. Tak já bych v první řadě chtěl domácím pogratulovat vítězství. Myslím si, že k zaslouženému, protože naše hra neodpovídala tomu, co jsme tady chtěli hrát. Byli jsme hodně pasivní, byli jsme zalezlí. Myslím si, že důležitý moment v tom utkání nastal při našem breaku Barilena, který šel sám na branku a neproměnil. A určitě to ovlivnilo celé to utkání, standardní situace, kde jsme zaspali při rychlý rozehrávce soupeře. Takže jsme šli do kabin za stavu 1-0. Chtěli jsme od druhého poločasu zvýšit agresivitu, střídali jsme tam hráče, kteří jsou kreativní, kteří umějí hrát dopředu. Dá se říct, celkem jsme tu hru vyrovnali, ale další standardní situace nás vlastně srazila do kolen na 2-0 a myslím si, že to vítězství domácích bylo si zasloužené. Tak díky moc, to bylo krátké zhodnocení dnešního utkání z pohledu mosteckých fotbalistů a teď se na to též zeptám trenéra domácího týmu, kterým je Radoslav Látal. Tak já s trenérem asi tady souhlasím. Samozřejmě my jsme v zápase udělali jedinou chybu, kde jsme, se dá říct, přežili. Samozřejmě věděli jsme, že nás čeká těžký zápas, potřebovali jsme co nejdřív střelit gol, to se nám podařilo ještě těsně před přestávkou, ale myslím si, že dneska nám trošku vázla taková finální část, protože ať hlavně Šilhan tam nepokryje všechny balony, spoustu balonů ztrácel a tohle nám ta finální část trošku schybila. My kdybychom pár věcí dohráli lépe, my jsme tam už mohli dát víc gólů, ale tohle nám chybilo. Samozřejmě jedné chyby jsme se dopustili, tu jsme přežili a pak se nám podařilo chytře rozehrát standardku. Mlíka vlastně dneska podal, dá se říct, vynikající výkon. Dá se říct, že to utkání rozhodl tady toho první bránku a my jsme si přáli vyhrát a jsme šťastní na ty body. Tak díky moc, to bylo hodnocení z pohledu obou trenérů a teď se zeptám vás, pokud máte nějaký dotaz na kohokoliv z obou trenérů, kteří jsou vám k dispozici, tak se můžete ptát právě v tomto okamžiku. Není tomu tak, díky vám za účast na dnešní konferenci, do Mostu šťastnou cestu, hodně štěstí dalších kolí. Tak, díky. Tak.